Můj recept na šťastný život. V tomhle videu se s váma podělím o několik mých osobních tipů, které podle mojí zkušenosti a mě se v životě osvědčovaly a osvědčují, tvoří takový základ pro to, abychom žili šťastný a naplněný život a abychom viděli, že se nám i plní naše sny a přání, abychom zkrátka cítili, že se ten náš život ubírá nějakým dobrým směrem. Já osobně se považuji dnes za člověka, který je velmi šťastný a prožívám radost a vděčnost ve všech oblastech mého života. Ať už je to partnerství, rodina, zdraví, moje práce, pocit osobního naplnění i pocit určitého komfortu ve smyslu hojnosti, která mi umožňuje, abych ve svém životě dělala věci, které mi dávají smysl. Ale nebylo tomu tak vždycky a já si živě vzpomínám na období, kdy jsem zoufale hledala, kdy jsem tápala a k takovým neúplně naplněným časům mého života patřila střední škola, vysoká škola, období, na které mnoho lidí vzpomíná jako na velmi úžasný čas, plný radosti a svobody, tak pro mě osobně tohle zrovna byla doba spíš takového vnitřního vězení, kdy jsem se vnitřně trápila, kdy jsem si nedopřávala moc rozletu, kdy jsem se snažila plnit ty požadavky, které na mě kladla škola, abych byla dobrou studentkou, abych měla dobré výsledky, abych dělala to, co se ode mě čeká. A zoufale jsem přemýšlela nad tím, co budu dělat v tom životě, aby mi to dělalo smysl, aby mi to dávalo smysl. Protože jsem viděla moje spolužáky, já jsem studovala sociologii, kteří pak dělali často průzkum trhu nebo průzkum veřejného mínění, nebo se uplatňovali v politických sférách. A za sebe jsem cítila, to nějak ale jako není ono, jako jo, já to umím, tohle všechno bych dělat mohla, ale vlastně mě deptala ta představa, že budu dělat něco, co mě osobně smysl nedává. A snažila jsem se také přijít na toho, kde je můj talent, namísto, abych se dívala na to, co mě osobně baví. Naštěstí v té době už jsem měla k dispozici i mnoho inspirující literatury. A mě obrovsky bavily například knihy Carla Rogerse, což je zakladatel na člověka zaměřené psychoterapie. A mně se to velmi líbilo, velmi mě to oslovovalo, protože jsem měla pocit, že když čtu ty jeho knihy, ta jeho slova, tak jakoby to promlouvalo ke mně. A vlastně mě to učilo, abych já se naučila naslouchat víc sama sobě. Oslovil mě i Viktor Frankl, což byl rakouský psychoterapeut, který přežil koncentrační tábor a ve své knize Člověk hledá smysl, což myslím původně byla přednáška, kterou pak někdo sepsal, tak on popisoval svoje zkušenosti z koncentračního tábora a díval se na to, kdo přežije a kdo nepřežil. A vysledoval, že ti, kteří přežili ty šílené podmínky, nedostatek spánku, obrovské fyzické vyčerpání, nedostatek stravy. Ti, co přežili, byli ti, kteří věřili, že je čeká ještě nějaký život potom, kteří byli upnutí na to, že se vrátí zpátky domů, že se shledají se svými blízkými. A Viktor Frankl se upnul i na to, že až odejde z toho koncentračního tábora, takže bude sdílet svoje zkušenosti, že využije i ve své odborné praxi, což se stalo. A naopak ti, kteří přestali věřit tomu, že existuje nějaký smysluplný život po koncentračním táboře, tak to byli ti, kteří podléhali těm náročným podmínkám. A on tam vnímal i to, že lépe přežívali ti, kteří vnímali, že i tahle zkušenost v tom koncentračním táboře má nějaký smysl. Mně k tomuto napadá ještě zkušenost jiné ženy, která přežila koncentrační tábor a já jsem poslouchala rozhovor s ní, který ona nahrávala ve svých asi 100 letech. A oni se jí ptali, co to vlastně je, jaký to bylo jako v tom koncentračním táboře. Vy jste měla úplně, byly jako šílené podmínky a co vám pomáhalo. A ona se tak zamyslela a říkala, já se věřila tomu, že Bůh to tak chce a že to má nějaký význam, že tam jsme a že zkrátka máme projít tu zkušenost, že to má nějaký smysl. Takže tahle žena v podstatě
se nestala obětí, která by přemýšlela nad tím, je, to je strašný, co mě to teďka potkalo a tak dále, ale ona věřila tomu, že to má nějaký smysl, i když nevěděla jaký, ale jí pomáhala ta víra v Boha a ona si říkala, Bůh by mě nedal nějakou zkušenost, kterou v mém životě nemám projít, takže nějaký smysl to bude. No a dál vzpomínala na to, že ona říkala, my jsme si zpívali, já vzpomínám na to, jak my jsme si zpívali. A zkrátka v její paměti vyvstávaly okamžiky, které nebyly o hrůzách, o strachu, o bídě, o utrpení, ale naopak takové světlé momenty. Což je další velmi důležitá část toho, jestli ve svém životě se cítíme šťastní, a nebo naopak nešťastní. A často součástí toho neštěstí je prožitek určité bezmocnosti, kdy jakoby nemáme ve svých rukou, co se nám děje. A my ne vždycky máme ve svých rukou, co se nám děje, ale co máme ve svých rukou, je, jak se k tomu postavíme, jak se na to sami díváme. A i na tak bolavou zkušenost, jako je přítomnost v koncentračním táboře, se můžeme dívat z pozice oběti, anebo, jak říkala ta paní, ono to má nějaký smysl, Bůh si přeje, aby to tak bylo, a tak já tu zkušenost projdu, otevřu se tomu. I to je velmi důležité. A tak pro mě ty knihy, které jsem zmínila a další, byly obrovskou inspirací a nějakým způsobem otevíraly moje nitro. Já jsem cítila, aha, tady jsem doma, tohle mi rezonuje, tohle mi dává smysl. A postupně přibývalo víc a víc oblastí, které mi dávaly smysl. Začala jsem jezdit na semináře, začala jsem studovat buddhismus, začala jsem dělat další a další zkušenosti, které mě osobně velmi oslovovaly a jak kdyby zapadaly do toho mého vnitřního vesmíru. A já jsem si tu pro vás i sepsala několik bodů, které považuji za takové důležité pro to, abychom žili život, který je pro nás osobně šťastný a naplněný. A jeden z nich je, že hledáme, co nás baví a kde jsme ve svém flow. Tohle pro mě byla lekce, protože já jsem se bohužel v průběhu školní docházky natrénovala nejdřív k tomu, abych dobře naplňovala očekávání, abych splňovala ty požadavky, které na mě škola a později společnost klade. Ale to není cesta ke štěstí. My potřebujeme najít takový pramen své vlastní radosti, toho, co nám osobně dává smysl, toho, kde zapomeneme na čas a vnoříme se do určité činnosti nebo studia a jsme s tím tak niterně propojení, že máme spoustu energie už jenom z té dané činnosti. A to je pro nás tak důležité, abychom měli, abychom nacházeli, i když je to v něčem, co může vypadat, že to je, já nevím, nepraktické, zbytečné a podobně. Ale zbytečné to není, pokud je to pro nás zdrojem energie, zdrojem naplnění. Tak tu mám jako další bod i ochota jít na hranici komfortu a určitá odvaha, kterou v různých okamžicích svého života potřebujeme projevit. A to můžu víc než doporučit. Já jsem mnohokrát ve svém životě šla na hranici svého komfortu a mnohokrát jsem projevovala určitou odvahu a vždycky to byla zkušenost, která mě obrovským způsobem obohatila. Například před 20 lety, v roce 2001, jsem byla v Japonsku, kam jsem přiletěla na léto za svým tehdejším přítelem, který tam měl na rok studovat. A ten první týden byl úplně příšerný pro mě. Já si pamatuju, jak jsme se s tím přítelem hádali, nějak jsme si nerozuměli. A teď Japonsko, bylo to Tokio, léto, horko, dusno. Teď mi vůbec nechutnalo japonské jídlo. Já jsem jedla jenom hamburgery a jogurty a byla jsem tam úplně nešťastná a trápila jsem se. No ale po tom týdnu se něco změnilo a já jsem si Japonsko zamilovala. Zamilovala jsem si mimo jiné i sushi a když jsem se vrátila potom do Prahy, tak jsem nedokázala pochopit, jaký strašný jídla tady jíme, protože ta japonská kuchyně je obrovsky čistá, vyživující.
No každopádně, když uplynulo těch několik týdnů, které jsem v Tokiu měla trávit a měla jsem se vrátit domů, tak já jsem cítila, že se mi nechce. Že mám ještě navíc i prázdniny, než zase nastoupím do školy a že si přeju v Japonsku zůstat díl. Akorát jsem měla letenku zarezervovanou na určitý termín a už jsem také neměla bydlení, protože ten můj přítel odcházel na jiné místo do své budoucí školy. Ale já jsem v sobě měla takové velmi silné, já tady chci ještě být, já tu chci ještě být. No a pak přišel den mého odletu a já vzpomínám, jak jsem celou noc balila. A potom asi ve 3 ráno už byl právě čas jít na letiště. A zhruba 3 hodiny trvalo přejet metrem to Tokio, abych se dostala na letiště, protože Tokio je obrovské. Tak to byla asi 3hodinová cesta tím metrem. A tak jsme jeli tím metrem, můj přítel mě doprovázel a jak už jsem říkala, já jsem předtím nespala, jenom jsem balila, nastoupila jsem do metra, takže jsem byla v takovém nevyspalém tranzu určitém a pořád jsem cítila, ale já nechci odletět. A když jsem pak přišla k té přepážce, tak jsem v tom tranzu skoro, ve kterém jsem byla, jsem říkala, no a mohla bych změnit datum odletu? A já jsem si tehdy myslela, že taková věc není možná, že bych si musela koupit novou letenku nebo něco podobného. Ale k mému překvapení, oni mi řekli, jo, to je možný. A stálo to asi 1000 korun, nějakou jako částku, která byla v porovnání s cenou letenky úplně symbolická. A tak já jsem kývla a říkám, tak jo, tak mi to změňte. A změnila jsem si datum odletu, aniž bych věděla, kde budu bydlet, za co budu žít. Protože jsem neměla ani peníze v té době, ty, které tam byly, tak ty prostě došly. A pro mě nastalo období, kdy jsem si teda hledala bydlení a kdy jsem si hledala práci v Tokiu a procházela jsem mnoho chvil, které byly i plné jako nejistoty, ať už se to týkalo práce a nebo toho bydlení. Vím, že jsem viděla pokojky špinavé, plesnivé, plné švábů, což tak odpovídalo tomu mému budžetu v té době. Ale všechno se nakonec vystříbřilo a já jsem získala práci, kterou jsem si pak udržela ještě asi 2 měsíce. Myslím, že jsem tam v té době strávila navíc a nejen, že jsem se uživila, ale ještě jsem se vracela i s takovým menším výdělkem pak zpátky domů. A našla jsem si ubytování. A byla to pro mě tak obrovsky posilující zkušenost, velmi důležitá pro mladou ženu, která zjistí, že já se o sebe dokážu postarat, já můžu dělat to, co mi dává smysl a zejména já můžu důvěřovat tomu mému vnitřnímu hlasu, který mi říkal, zůstaň tady, nikam nejezdi, zůstaň tady, buď tady. Já jsem velmi vděčná za ty měsíce navíc, které jsem v Japonsku získala, které byly plné prožitků, plné nových zkušeností a především mi i dodali větší důvěru v sebe sama, jak v ten svůj vnitřní hlas, tak i v moje schopnosti. A to je velmi, velmi důležité, abychom se naučili naslouchat svému vnitřnímu hlasu, i když nám okolí říká něco jiného. A to moje rozhodnutí tehdy bylo takové objektivně jako nerozumné, a i ten můj přítel tehdy z toho byl hodně nervózní. My když jsme jeli v tom metru, tak my jsme se tam úplně pohádali, protože já jsem mu říkala, já tady chci ještě být. A ono to nejde, to nemůžeš, já už se musím odstěhovat. Už tady nemáme z čeho bejt, už nemáme peníze na další tvůj pobyt. A vlastně on byl nervózní z té zodpovědnosti, kterou za mě cítil. A já jsem přesto udělala to, co jsem cítila já. A vím, že to bylo velmi dobře a že to vlastně byl další krůček k tomu, kým jsem se stala dnes a co dělám dnes. Takže je to i ta odvaha, případně i zklamat očekávání těch druhých lidí. Tak tady mám jako další bod rozšiřování obzorů. A to potřebujeme. A máme obrovskou potřebu růst jako lidé a rozšiřování obzorů může probíhat skrz knihy, skrz a poslouchání dneska už podcastů, videí a k dispozici je tolik úžasného materiálu, který je i zdarma v dnešní době, což v době, kdy já jsem byla mladá, ještě ani nebylo tolik zdrojů obrovsky inspirujících informací,
které dneska máme, například na YouTube úplně za nic, jako dárek. A to je obrovským stimulem k našemu růstu. To, že si rozšiřujeme obzory skrz knihy, videa, semináře. A to byla vlastně ta cesta, kterou já jsem šla. Já jsem hodně studovala, hodně jsem četla, hodně jsem jezdila na kurzy, nejenom po České republice, ale pak po Evropě, pak i do Spojených států. A všechno to byly zkušenosti, které mě obrovsky obohacovaly. A přestože znamenaly i velkou investici z mojí strany, já jsem mezi svými 20 a 30 lety dávala většinu svých příjmů za to, že jsem si za ně kupovala další a další semináře a výcviky, abych se vzdělávala v oblastech, které mě zajímaly osobně i profesně. A současně k tomu rozšiřování obzorů z mého pohledu patří i cestování. To, že si dovolíme vyjet do prostoru, který je jiný, než co známe z domova. A tohle vidíme i v různých pohádkách, kdy se Honza vydal na cestu do světa. A vidíme to v příbězích a příkladech mnoha lidí, jejichž jména jsou dnes známá a zvučná, ale často ty jejich životní úspěchy byly provázané i s tím, že to byly lidé, kteří měli velký rozhled a velmi často byli konfrontováni právě i s těmi zvyklostmi jiných kultur, s jinými jazyky. Často to byli lidé zcestovalí. A zkrátka ty cesty, kdy my opouštíme ten prostor, do kterého jsme se narodili, kde jsme vyrostli, kde jsme zvyklí, jak věci jsou, to, že přijdeme do jiného prostoru, kde nejenom jinak mluví, ale i jinak myslí, mají tam jiné zvyky, to je tak obohacující zkušenost, která rozšiřuje naše obzory a současně nás to určitým způsobem osvobozuje, dává nám to nadhled a rozhled a určitou větší perspektivu i na nás samotné a na náš vlastní život. Takže změna perspektivy je důležitou součástí, díky které si právě rozšiřujeme svoje obzory víc a víc. A pak tu mám i jako další velmi důležitý z mého pohledu a z mojí zkušenosti bod, jak žít ten šťastný život. Je to to, že nemyslíme jenom na sebe, ale že myslíme na druhé. S tím, že, abych to správně uvedla, tak si myslím, že nejprve je důležité naučit se myslet na sebe v pozitivním slova smyslu. Protože to myšlení na druhé by nemělo být ve formě určitého sebeobětování, kdy něco děláme se sebezapřením, kdy sebe potlačíme, abychom naplnili potřeby někoho jiného. To, že pomáháme druhým lidem jakýmkoliv způsobem, by mělo být provázané s tím, že sami v sobě máme určitý klid a plnost, protože máme láskyplný přístup k sobě sama, jako základ. Jo? A když tenhle základ máme, když to, co děláme pro druhé, není nám na úkor, ale z té určité plnosti, kterou v sobě máme, tak si myslím, že to je alfou a omegou našeho šťastného života. To, že zkrátka se staráme o to, abychom předávali štěstí i druhým lidem. Ať už to má jakoukoliv podobu, ať už je to tím, že já nevím, jak se říká, pekař peče housky, tak upeče něco dobrého pro ostatní a udělá jim hezčí život tím, že mají super housku. Jo? Tak když to, co děláme, děláme s tou správnou motivací, která právě může být i to, že si někdo pochutná na tom, co upečeme a děláme to s láskou a radostí, tak ono to přináší tu lásku a radost do našeho vlastního života. Je to úplně jednoduchý princip, že to, co dáváme, to také prožíváme. A proto je vlastně velmi srozumitelné, že čím víc pomoci, lásky, radosti předáme těm druhým, tak tím víc lásky a radosti prožíváme i ve svém životě. A tohle je moje osobní zkušenost a vidím to i na příbězích tolika dalších lidí. Jo, že
čím víc se vlastně staráme o to, abychom jakýmkoliv způsobem pomáhali a prospívali těm ostatním, tím je i náš vlastní život takový plnější a radostnější. Protože když veškerou pozornost, kterou máme, bychom zaměřili jenom na to, že se budeme starat o to, abychom byli sami šťastní a naplnění, tak mně to přijde jak slepá ulička, protože obšťastnit jenom sebe sama je nějakým způsobem samoúčelné a my v tom nikdy nemůžeme najít úplnou spokojenost. Takže moje doporučení je postarat se o svoje základní životní potřeby, postarat se o to, aby byly naplněné, tak nejenom ty základní životní potřeby, mám se kde co sníst a kde se vyspat, ale třeba i potřeba růstu, potrava skrz učení se a tak dále, tak je tam ta sebepéče, ale současně není tam samoúčelně, je tam proto, že když mám tu plnost v sobě, tak můžu dávat druhým. To znamená, nestarám se o svoje vlastní štěstí proto, abych byla šťastná, ale proto, abych měla kapacitu dělat něco smysluplného i pro ostatní. A tohle za mě osobně je spolehlivý recept na štěstí, spolehlivý recept na depresi. Prostě začněme se dívat na to, co smysluplného a užitečného můžeme udělat pro ty druhé. Ať už je to v nějakém mikroměřítku, nějaké drobné pomoci našemu sousedovi a nebo paní na ulici, a nebo i v nějakém širším měřítku, kdy podporujeme jakýmkoliv způsobem skupiny lidí, nebo i to, že se staráme o blaho naší rodiny. Zkrátka cokoliv, co uděláme pro ostatní dobrého, se odráží i v tom, co prožíváme. A tak buďme vědomí v tom, co dáváme, a dávejme vědomě radost, lásku, pomoc, v jakýchkoliv podmínkách se druzí nachází. A zákon vesmíru funguje tak, že to všechno dobro, které nějakým způsobem vytvoříme a předáváme, se stává součástí i našeho vlastního prožívání. No a pak tu mám ještě i jeden bod, který se týká toho přitahování si věcí do svého života. A to následuje jednoduchý princip. Kam jde naše pozornost, tam jde naše energie. Takže čím víc na něco myslíme, čím víc si představujeme, že to, po čem toužíme, nebo co chceme vytvořit i prožíváme, tím blíž jsme tomu, aby se to skutečně stalo realitou. A já tady můžu uvést třeba i příklad z mého vlastního partnerství, kdy vlastně to, jak jsme se my s mým mužem dali dohromady, je zajímavý příběh i v tom, že my jsme se poznali v 90. letech, kdy já jsem tehdy byla ještě jako v jiném vztahu, ale tak měli jsme se jako rádi, ale jak se říká, zůstali jsme kamarádi. A on v té době, on nechtěl narušovat ten vztah, ve kterém já jsem byla, ale, a to mi řekla až po mnoha letech, až když jsme byli partneři, později, mnohem později, tak on si v jednu chvíli přál u stupy, což je taková buddhistická stavba, a říká se, že co si přejete u stupy, to se vám plní, ta přání. A on si tam přál, abychom právě jednou spolu byli těmi partnery, abychom byli pár. A to bylo ještě v 90. letech. No a já jsem pak odešla studovat do Německa, tak nějak jsme se jako tu a tam viděli, ale nikdy se to nějakým způsobem dál nerozvíjelo. A zhruba po 10 letech my jsme se opět dostali do bližšího kontaktu. A tentokrát jsem to byla já, kdo měl pocit, že bychom měli být spolu pár. A nějakou dobu to ještě trvalo, než vlastně tyhle pocity dozrály do té podoby partnerství. A já, když se zase vzpomenu na to, co jsem dělala podvědomě, tak vlastně už jenom tím, že jsem na něj v té době myslela a já jsem si vlastně představovala, jaké by to bylo, kdybychom byli spolu v těch různých situacích mého života, jaké by to bylo, kdyby byl tady. Jo, a tohle je princip, který často podvědomně, nevědomně využíváme,
A tím si přitahujeme ale do života to, co si představujeme. A je moudré dělat to i tím vědomým způsobem. Protože kam napřeme svoji fantazii, svoje myšlenky a svoje pocity s tou fantazií spojené, tak to má tendenci se v našem životě manifestovat. Ať už se to týká partnerství, nebo hmotných záležitostí v našem životě, nebo cestování, dosahování jakýchkoliv cílů. Zkrátka tím základem je, že si představíme a dokážeme v sobě prožít, jaké by to bylo, kdyby jsme dosáhli toho, kterého výsledku. Využívají to i sportovci, kteří třeba trénují a představují si, jak stojí na stupínku vítězů, nebo jak zaběhnou určitý úsek v čase XY. Představují si, jaký je to prožitek, a to je velmi, velmi podstatná část jejich úspěchu. A tak to je několik tipů ode mě, co můžete i vy dělat pro to, abyste žili šťastně, radostně a smysluplně. A pokud byste chtěli jít ještě dál, tak já jsem právě na to téma naplněného života sestavila i program, který se jmenuje Jak žít své sny. A není jenom o tom, jak si ty sny naplnit, ale i o tom, jak vůbec přijít na to, co to je, co mě skutečně naplňuje, protože to považuji za velmi důležitý základ k tomu, abychom ve svém životě byli skutečně šťastní, abychom neplnili jenom něco, co se od nás očekává, nebo co naše společnost definuje jako určité znaky šťastného života, protože někdy ta naše osobní cesta je úplně mimo očekávání naší rodiny, naší kultury a podobně. Proto je velmi důležité přijít na to, co mě osobně dává smysl. A pak je to i o tom, jak z toho teda udělat tu skutečnost, jak to přetavit do skutečnosti, aby to nebyla jenom fantazie. A k tomu patří i to, co jsem říkala, plus další elementy, které souvisí třeba i s přepisováním našich limitujících přesvědčení, protože se může stát, že i když po něčem velmi toužíme, tak takový náš vnitřní hlas, který našeptává, to není nic pro tebe, tak on může být silnější a my si ho potřebujeme zvědomit a vědět, co s tím dělat. Pokud byste se ode mě chtěli nechat provázet na cestě, která není pouze informací, ale i prožitkem, která je plná praktických kroků, které vás vedou krůček za krůčkem k tomu, abyste si zvědomili svá přání, abyste dokázali naplnit a nasytit různé oblasti vašeho života a abyste viděli i výsledky toho, co ve své mysli, fantazii a prožitku tvoříte, tak vás srdečně zvu do online programu Jak žít své sny. Tento program je přístupný a dokonce ještě jednou za rok k němu dělám i takovou cestu s osobním provázením. A vy teď můžete vstoupit za zvýhodněnou cenu, která platí do 11.7.2021 a využijete celou hloubku toho programu a jako bonus navíc si můžete dát tu cestu se mnou ještě znovu v lednu 2022, kdy tím programem budu osobně online provázet. A je to totiž cesta, kterou je dobré opakovat, kterou je dobré pravidelně opakovat a vlastně tak jako revidovat a navigovat svoje další životní cíle a přání. Takže to není jednorázový program a já vám moc doporučuji projít si ho už teď, využít i tu letní inspiraci a pustit se do praktických kroků, které můžete udělat k tomu, abyste ve svém životě prožívali hodně radosti a hodně smyslu. A jako podporu pro vás mám právě i tu letní cenu, kterou teď můžete využít. A současně spolu s tím, a vy si ten program můžete projít teď v létě, nebo můžete jít pomalými krůčky, studovat přes léto a podzim. A v lednu se pak se mnou vydat na intenzivní cestu, kdy pak ještě přidávám další impulzy, odpovědi na otázky
a kdy to celé procházíme v jednom rytmu spolu se skupinou těch, kteří vstoupí. A je tam i vzájemná komunikace přes facebookovou skupinu uzavřenou pro účastníky toho kurzu a je tam obrovská, obrovská vzájemná podpora. Tak to je moje letní inspirace a letní dárek pro vás. A i když nevstoupíte do programu, tak věřím, že si odnášíte inspiraci z toho, co jste slyšeli. Mějte se moc krásně a těším se zase na viděnou.